Policaj! Policaj! A bydlím v Karlíně. Vážení přátelé, fandové z Výrodnického hokeje, dovolte, abych aspoň krátkým slovem prones pár děkovných slov všem účastníkům celého toho maratonu, který vlastně nás provázel celý tím soutěžním ročníkem pohárů. Chtěl bych vlastně tady poděkovat všem hráčům za odvedený výkon, za přístup, za obětavost, i když se nám nepodařilo to, co jsme chtěli, ale udělali jsme proto, si myslím, maximum. Někdy to štěstí chybí. Zároveň bych se chtěl poděkovat i všem polovičkám těch trajích polovičkám těch hráčů, který nikdy ani nemohli přijít kvůli tomu, že měli ty jejich touhy a fandům a faninkám a vůbec tady všem lidem ze Zvíroty, že nám fandili až do poslední chvilky. A můžu slíbit, že se příští rok podaří určitě ten pohár už konečně získat. Kurva, konečně. Pavle, pokud náhodou ne, tak... Pavle! Počkej, předlího, ať se nasmějem. Ne, slibuju. Ne, my jsme ještě 2-3 roky vydávali to stříbro, tak zrušíme Newyorskou burzu. Já myslím, že bychom mohli prodávat to stříbro. A to je něco inteligentního. Kapitán, chce mluvit. Já bych se přidal k trenérovi, samozřejmě z postu kapitána, taky chci poděkovat všem hráčům za ten přístup. Letos teda mě obzvlášť mrzí, že jsme to nedotáhli, protože jsme to měli fakt perfektně rozjetý a i přesto, že jsme v tom zápase prohrávali, tak jsem věřil, že prostě v tom prodloužení tam padne nějaký náhodák a že si ten pohár odnesem. Tam padnou? No to je prostě takový smutnější, ale nechci zoufat prostě a věřím, že jako trenér, že příští rok už, že jsme si tu 3letou smůlu v tom finále vybrali a příští rok, že to dáme a že to tady bude daleko veselější a že ty Zvírotice pozvedneme a na ten pohár konečně došáhneme. To je všechno. A váš pan klub? Manažer! Prezident! Nepřihazuj to! Prezident potom, víš? Jardělo, tak si to Ale nejdřív manažer a potom zlatý řez. Prezident! Rozhodčí jsou kurvy! Pořádkána. Co můžeme říct to? Čekali jsme víc. Nedopadlo to. Jako každý rok. Tak se od toho neposerem. Máš hezký trenky. Příští rok to dosáhne. A to jsi neviděl obsah. Tak prezident byl chytrou. Ne. Prezident byl chytrou, tak... Že pár slov. Ale jenom pár jako jo. Nemusí to být jako... Pojďte si každý připravit řeč. Budeme se tady nutit 2 hodiny. Já bych chtěl poděkovat všem hráčům, všem faninkám, všem vedoucím, manažerům, trenérovi. Jsme měli tolik, jo? A
A všem ostatním. Všem ostatním ze Zvěrotic, kteří nám tolik fandili. A věřím, že v příštím roce učiníme konečně ten krok k získání pohodu. Ale jinak bych chtěl říci, dneska jste viděli nejméně těch 500 lidí, že i to, co jste předvedli, i to je jako úspěch před tolika diváky. Mnozí by nám mohli závidět v soutěži v Benešově, v Příbrami i v Praze. Tolik lidí nechodí ani na druhou ligu. Takže i to je úspěch, že jste přitáhli tolik diváků a i nestranných diváků. Tady nefandili ani Štětkovicům, ani nám, ale přišli se podívat. Zvlášť děkuji za ty výkony předešlých utkání, kdy jste se zvedli proti tomu Benešovu Jam Music, kde jste dokázali eliminovat velkou hvězdu Daniela Svobodu, který nastoupil zásadně jenom proti Zvěroticům. Hrál 3 utkání, všechny proti nám. V plným utkání v základní části nám dal 5 gólů, pak 2 góly, pak asi jeden. A Dušan, to není jenom tvoje chyba. Tak mi dal 8 gólů za 3 zápasů. A to není jenom tvoje chyba. Ale převážně. To asi taky nevidím. To je hodně vynovatá. Ticho ještě. Dokázali jsme porazit ty Štětkovice v tom předešlém utkání 4-1, to ještě vám jeden gól neuzřeli. Takže já si myslím, že je to úspěch a je důležité, abyste dodrželi Pitný režim. správný partu. Počkej, co se říkalo o té životosprávě? Ještě musím zdůraznit jedno, co se mi líbilo na vás, že jste se nějak semkli především při tom večírku. To bylo díky vám, že jste dovolili ten zápas. Poděkovat sponzorům, jmenovitě tady pánovi, který financoval do utkání, který dálo sponzoroval. Teď to prsko. Jsme nemuseli trapně vybírat 100 od každého. To se trapí. Takže v té době jsem byl v krizi. tam jste nejenom si dobře zatrénovali, ale především se mi líbil i ten večer. Takže příští roce zvolíme podobnou taktiku. A protoži na věru se dává! Je to kurňa jako zvon! Bim, bam, gol, gol, gol! Ne, no to je konec zvon. Písnička se jmenuje Cirkus. A jen tam buď, ale nejde o tam, a jen tam buď, ale nejde Sukej tam pokrejve, dej na mámu do prejde, a jen tam buď, ale nejde Vážené publikum, přijel k vám cirkus, není to ledaký cirkus, je to cirkus sovětský, ženy, děti a vojáci. Za polovejc, Marčelo Bubnuj! A je tam buď, ale nejde a je tam buď, ale nejde Sukej tam pokrejve, dej na mámu do prejde, a je tam buď, ale nejde Vážené, velevážené publikum, máme tady Vorvaně, ten nám sere, Pivaně, Marčelo Bubnuj! A jen tam buď, ale nejde odtačit, a jen tam buď, ale nejde Sukej tam pokryve, dej na mámu do prejde, a jen tam buď, ale nejde
Vážené publikum, máme tady Inda, tomu brindá 200 metrů proti větru, Marcello bubnuj! Vážené publikum, máme tady tanečnici, tady má jak slunečnici, plnou semen a brouků. Marcello bubnuj! Vážené publikum, máme tady hada, který má od hlavy po ocas 9 metrů, zatímco já vám tady ukážu, vážené publikum, sovětské hodiny do každé rodiny, všude jsou a nikde nejdou, Marcello bubnuj! Vážené publikum, máme tady žirafu, ta piliny žere a brikety sere. Marcello, bubnuj! Vážené publikum, máme tady smolaředné. Vážené publikum, máme tady krokodýla, který Nil tam a zpět přeplaval, aniž by si ocas namočil. Aleši, zkus to taky. Marcello, bubnuj! Vážené publikum, máme tady Sedliho. Máme tady Sedliho, to je ale kapacita, Marcello bubnuj! Vážené publikum, ještě nevíte, že Igor Kvašněvský vynalezl telefon v Sovětském svaze. Jeden drát si strčil do ucha, druhý do prdele a hodno slyšel! Marcello, bubnuj! Vážené publikum, Cirkus, River Boys, Zvírotice, Marcello, bubnuj!